jestli s tím něco hned neuděláš, tak ti okradnu taky tvýho kluka. Jako to bylo přece u té minulé holky ze školy, která kvůli nám odešla. Takže, jestli chceš se mnou nekamarádit, tak ti ukradnu kluka. Cože? Mě? Přece jsme nejlepší kámošky. To jsem vůbec nevěděla, že bys něco takového udělala. Ty mě přece neznáš. A vlastně jo. My se známe jen 2 dny. A já vím. A chceš, aby jsem ti ukradla toho kluka? Já vím, že si ze mě děláš srandu. Tak klidně uvidí se. No, tak dobře. Takže ona se mnou souhlasila. To je asi nemožný. Prosím tě, znáš toho chrta, že? No, ano, znám ho. Prosím tě, mohla bys ses s ním pro chvilku, prosím tě, bavit? Protože musíme odpoutat její pozornost na to, co její kamarádka neví, co se právě teď chystám. Ano, madam. Hned to bude. Zítra přijdu dom a nachystám si věci na to. A výborně, takže se hezky ošatí a toho dalšího chrta, toho hezkého kluka, prosím tě, toho zkus zbalit, aby neměla ten další chrt, ta holka, žádnou šanci. A já pokusím zbalit tam té mé nejlepší kamarádky. To bude taková zábava. Já si taky myslím. Takže já jdu na to, jo? No výborně, tak běž. Výborně, plán mi vyšel. Konečně.